Nice doggy. I like it. Okay. Yeah, I'll call you back. No, summer's not over. Round and around and around And around and around. Chip didn't invite Jerome to the tea party. Would you guys like some more tea? Nigga, fuck your tea. Party! Do that. Damn, son. Drop the bass. Bow wow. Oh, bow wow. Král má 3 dcery. Růženku, Fialku a Cihličku. Růženka přijde za tátou a ptá se: Tati, proč se jmenuji Růženka? Víš, dcero, to protože když jsi byla malá, tak ti na hlavu spadla růže. Aha. Přijde Fialka za otcem a říká: Tati, proč se jmenuji Fialka? Víš, dcero, když jsi byla ještě malá, tak ti na hlavu spadla fialka. Aha, děkuju. A přijde Cihlička za Karelem a říká: Moje. Rozmýšľam, čo by som len tak išiel robiť. Už viem, idem pozrieť tú stránku. Je to rebel. Jo, díky moc, bando. Dík, že jste počkali. Máte to u mě, fakt. Představuji vám velkou úžasnou lepého krále Jelimána, všech leburů samozvaného pána a tak dál, hurá lemra. Vítejte, obří lebouní. Ne! Vemte mě odsud! Musíme odsud pryč! No, dobrý den. Já jsem nemocný, já nemůžu přijít, já mám asi rejmu. No, děkuju. Asi za týden, no. Naschledanou. Party! Víte, ako sa povie po česky strom? Strom. Jaký máš názor na Justina Biebera? Ježiši, Justin! Justina nemám rád, tak ho neposlouchám až na boyfrienda. If you was a boyfriend, never let you go. Jak rebel, jak by řekl Steak, to prostě spojíme s... Stopové množství mořských plodů. Benzo, ty máš nabušený kom, ty vole. Dík, ty vole. I don't wanna look. Look, man. I don't wanna look. Hey, I don't wanna look. Hey. Sure, I don't. Hey, bro, look it. Look, man. Okay? I'm looking at you. We're gonna go to the corner store. We're gonna steal everything they got, alright? Are you look?
Hey, don't get too close to me. Don't get too I'm close not to the face. There's a bright Alright, spot. this is pure amazingness. And you cannot get near the pure amazingness of my face. Is a parasite. It feeds on my flesh. Sometimes it nibbles at my shoulder, and I need to say, "Hey, parasite, stop it right there! Stop it right there, parasite! Cause I'm gonna eat you up. I'll be huge. You're so tiny, parasite. I'm gonna eat you up." Nešťastníkos. Ale rytmus, už prestaň, lebo z teba tu chlapci spravia B.I.G.ho. Lebo to ma zničí. A to ste vedeli, že keď je úhor ryba, takže jeho žena je úhorka? Ide stíbaš, tam máš nádej, tak má príde, čo má príde. Tak si kár a károm zostaneš, ak si kár, tak si kár. Můžeš mi říct, jak se řekne anglicky miluji tě? Bitch, suck my dick. Ahoj, moje meno je Jarguš, mám 43 rokov. Nehambíš sa, ani trošku. Však ti ťahám na 40 rokov. No a hľadám si priateľku. Lebo nemáš frajerku? Och. Keď som sám doma, nosím tieto papučky. Ja viem. Everybody in the club! Kašlu na to. Rebelvo! Ty si mi pokazila ohnisko. Dobře, zlato. Dobře, ať ti žehná Bůh. Nač ti je toľko pištolí? Já mám právo sedět! Ne. Wow. No! Stop it! Running for exercise. Running for ice cream. I came in like a wrecking ball. Farty! Originál. Originál. Here's your story, let's begin. The water's fine, come on, dive in. The future's here, it's right before your